Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. A teď vás nadšeně vítám na začátku dalšího Broňakástu. A dneska bych chtěl udělat něco trošku šíleného a věnovat se s váma předložkám. To asi uznáte, není tak šílený. Ale já jsem nedávno natočil video, tedy původně to byl příspěvek na konferenci Zamilujte se do angličtiny, když kouknete mimochodem na web zamilujte se do angličtiny.cz, tak si můžete o té konferenci něco přečíst a případně si koupit i záznam té konference, kde byli fakt skvělí lektoři. Nemyslím sebe, ale ty ostatní, řekl bych, že špička v České republice a na Slovensku. A já jsem tam měl příspěvek o Anglické předložky jasně, přehledně a graficky. A vlastně jsem tam asi 20 minut maloval a ukazoval jsem, jak se dají hezky graficky znázornit ty předložky. A na to, měl jsem na to tak dobrou zpětnou vazbu na té konferenci, že jsem nakonec toho udělal, nebo zveřejnil jsem to jako video na YouTube. Opět je to velmi populární, lidi to hrozně komentují a je to jako, že děkuji mi, je tam i takový ke stažení. Takže pokud byste chtěli, můžete se na to kouknout samozřejmě jako i vizuálně a stáhnout si ten tahák, nebo případně si třeba k tomuhle poslechu jenom stáhnout tahák. Když napíšete na YouTube broně anglické předložky jasně přehledně a graficky, tak vám to najde a tam je odkaz na stažení toho PDF. A to si klidně můžete poslouchat při tomhle, nebo tam dělat poznámky. No ale já jsem si řekl, že tohle je tak dobrý téma a lidi to mají tak rádi a, a že bych to mohl zkusit udělat i uh -huh. uh, jako podcast, který teď posloucháte. Takže, bez už dalšího vykecávání, já se budu snažit popisovat to, co jsem předtím maloval. Uvidíme, jak to bude fungovat. Když ne, můžete mi na info.zavináč.proňa.cz napsat něco škaredého. Začnu preposition of place. To jsou tedy předložky místní. On je na, a myslíme na nějakém povrchu. Ať už horizontální nebo vertikální. Takže třeba když máte něco položeného na stole, tak je to on the table. Když je něco na stropě, jak je to on the ceiling, když je něco na stěně, jak je to on the wall. Takže na něčem fyzicky, vertikálně nebo horizontálně je on. In je potom v uzavřeném prostoru. Takže třeba něco máte v hrnku, in the cup. Oh, there is something in your cup v, může to být v autě, uzavřený prostor, nebo třeba v ložnici, in the bedroom. A taky mimochodem na zahradě, in the garden, protože ta zahrada většinou nějak oplocená a má nějaký hranice. A vy nemluvíte tolik o tom povrchu, ale o tom ohraničeném prostoru. Potom pokud něco před něčím, můžete si představit, že jsem tam vždycky mal takovou krabici a před, ně, před tou krabici je červená koule, a tak je to in front of. Jo, in front of, třeba in front of the house is a nice car. Třeba správně to by bylo there is a nice car in front of the house. Na druhé straně potom, jako kdyby to bylo záčesky, takže ty můžete představit, že červená koule moje vylízá, jenom že růžek, růžek spoza nějaké krabice, tak je behind. Takže za něčím třeba, myslím, že někdo za dveřma. I think somebody is behind the door. A vedle je potom next to, mezi dvěma je between. To určitě znáte, třeba dvě věci, dva domy a mezi nimi nějaká proluka, tak řeknete there is like a free space between two houses. Ale pozor, když je to víc než dva, tak na prostý většině případů používáme among. Among. To znamená among, třeba mezi třema, čtyřma, pěti, tohle je občas lidi pletou, protože že jo, je mezi, a tak se to používá všude, třeba mezi lidmi se říká, ale tady by bylo potřeba už říct among the people, bla, bla, bla nebo he was among, there is a traitor among us, je tady zrádce mezi námi. A pokud nejsme dva, což by bylo divný tyhle větě, tak je tam among. Potom naproti něčemu, že máte třeba jeden dům, pošta je naproti bance, tak je opposite. The post office is opposite the bank. Pozor, není to opposite to nebo opposite of, ale je to jenom opposite. Pod je under, a teď to určitě znáte. Uh, ale je, občas není úplně jasný lidem rozdíl mezi under a below. Uh, under znamená skutečně pod, třeba pod stolem spí skutečně pod tím stolem, nebo pod horou je jeskyně. Okay. Ale below znamená na nižší úrovni než, ale ne přímo pod, typicky. To znamená třeba there is a village below the mountain. Jakože pod horou je vesnice. Nemyslíme tím, že je pod zemí ta vesnice, ale je na nižší Výškové úrovně, asi rozumíte tím, co myslím. Mimochodem podobný je above. Above znamená na vyšší úrovni než, ale ne, ne typicky přímo nad, nebo nemusí to být přímo nad. Takže to třeba up my head nebo over my head by bylo přímo fyzicky. A potom to the left of znamená na levo od, kdybyste chtěli říct třeba, každý může říct Levo, ale třeba nalevo od, uh, pf, nalevo od uh, mobilu je tablet, tak bych řekl: To the left of my phone is an iPad. Okay? Můžete říct on the left side anebo to the left of, levo od, a logicky napravo bude to the right of. Potom blízko něčeho může být buď near, a tady zase pozor, není už tam nic dalšího, anebo close to. Občas lidi říkají near to, a to je chyba. Takže ještě jednou, near třeba near the box, anebo close to the box. A potom far away je daleko od třeba far away from my house. Protože to nevidíte, logicky, tak abych udělal ještě jednou super krátký opakování, že on je na něčem, na nějakém povrchu, in je uvnitř nějaké ohraničené oblasti, in front of je před, behind je za, next to je vedle, between je mezi dvěma, among mezi třema a více, opposite naproti, under pod, skutečně pod, Below, na nižší úrovni než, jako pod něčím. Above, na vyšší úrovni než, nad něčím. To the left of, na levo od něčeho. To the right of, na pravo od něčeho. Near, nebo close to, blízko něčeho. Far away, daleko od. No a teď tu pro vás mám prepositions of movement, tedy předložky pohybu. Um, down znamená dolů. Ty byste lidi ví, že down je dole, tedy it is down ale my, chceme říct, nebo to znamená to i dolů, třeba go down the stairs, znamená i dolů ze schodu. Takže je to i předložka pohybu. Go down, běž jako dolů, down the stairs. Go up the stairs, znamená běž do schodu, takže up je logicky zase nahoru. Through, píšeme to t h r through, through znamená skrz něco. A tím myslím typicky něco, co má i jako vršek. Přemýšlím, jak to správně říct. byste si představili třeba bránu nebo dveře, takže projdete skrz. Neznamená to, že projdete třeba skrz náměstí, protože to nemá ten vršek, takže typicky to je dveře, nějaká díra, tunel, brána a podobné věci, nebo strčte prst skrz prstínek. Over potom znamená přes, jakože přeskočit přes něco, třeba jump over the fence, přeskočit přes plot. A teď něco, co je hrozně užitečné, ale ne každý to ví. A schválně, jestli víte, jak říct, projít kolem něčeho. Hm? na super. Určitě se řekli go past something. Past znamená okolo. Třeba go past the phone box. Projdi kolem telefonní budky. Ty už moc nemáme, tak go past the bank. Okay, ty máme pořád. Projdi kolem banky. Takže past je minout na cestě něco. Projít kolem něčeho. Pak away from je jít od něčeho pryč. Takže třeba go away from the car. Běž od toho auta. A opak je to. A teď Tady jsou dvě slovíčka. Buď můžete říct go to někam, nebo go towards někam, nebo něco. A teď to znamená skutečně do něčeho. Běžte někam až, až, k té věci, nebo až dovnitř. Třeba go to the church znamená běž do kostela, jako dovnitř, otevři dveře. Když to towards znamená směrem k, ale ne až dovnitř. Takže třeba go towards the church znamená běžte směrem ke kostelu, and then turn right, a pak zahněte doprava. Pak tu máme into, Jo, my už víme, že in je v nějaké uzavřené ploše a into je pohyb do té uzavřené plochy. Takže třeba put it into the box, dej to do krabice. A tohle lidi většinou znají a nedělají v tom chybu. Ale teďka na nějakém povrchu, třeba na stole, jestli si vzpomínáte, je on. A jak myslíte, že je pohyb na stůl? Třeba kočka vyskočila na stůl. Yes. On to. Jo, zase je to in, into, on, on to. Takže to cat jump on to desk nebo table. Uznávám, že hovorový angličtině jsem se několikrát setkal, nebo často s tím, že lidi používají jenom on, ale kdybyste třeba dělali nějaký test, nebo chtěli jste znít opravdu správně, tak je to in, logicky pohyb, into, on, pohyb, onto. Potom opaky těchto věcí jsou, když něco je, jako vydávám ven z krabice nebo z nějakého uzavřeného prostoru, tak je to out of. OK? Že třeba get it out of the box, get out of the car. A to bylo lehké, ale schválně víte, jak říct z nějakého nějaké plochy, třeba právě z toho stolu dolů, třeba ta kočka by skočila dolů, nebo něco spadlo dolů. Je to off a s dvěma f. Takže třeba the cat jump off a f, tak řekneme off, ale píše se to znamená off the table. Pak tu mám ještě dvě předložky pohybu, který asi je dobrý znát. Jedna je along. A along znamená podél něčeho. Často je to jako go along the street a ta ulice je rovná, takže si lidi často myslí, že to je třeba synonymum pro to jít jako rovně. Ale on to v podstatě znamená kopírujte tu věc, kterou zmiňuje že to zní hrozně divně, ale když by třeba ta ulice zahýbala do pravého úhlu úplně doprava, tak go along the street vy zahnete taky, nebo go along the river, běžte podle řeky, kam ta řeka vede, tam jdete vy. A pak tu máme ještě across, a to je z jedné strany na druhou, třeba go across the street, go across the park, takže přejít jako skrz, nebo přes, přes park, přes ulici, tady už není ten vršek jako to through. Opět, s dovolením, malé opáčko, takže down je dolů, up je nahoru, through je skrz něco, co má i vršek, třeba skrze dveře, skrze bránu, skrze prsten, over je přes něco, přeskočit, přelést, past je projít kolem něčeho, minout něco, away from je pryč od něčeho, to je směrem k, až do vlastně, a towards je směrem k, ale ne úplně do, into je dovnitř, nějakého uzavřeného prostoru. Out of je opak z nějakého uzavřeného prostoru. On to je na horizontální plochu, nebo vertikální asi aj by to šlo, ale typicky asi tu uh, horizontální, třeba na stůl. A off je pryč z horizontální plochy, třeba ze stolu. Along je podél, along the river. A across je skrz něco. No a teď tu mám prepositions of time and place. A teď Tady vám asi trošku řeknu, co jsem maloval, protože mi to přijde užitečný. Představte si trouhelník, který stojí na jednom ze svých rohů. Jakože dole je roh a doprava i doleva roste nahoru. Jako kdyby pyramida otočená zůru nohama. Jo, že by se dotýkala jenom dole jedním bodem a nahoru se rozšiřovala. A teď nahoře je napsáno in, v prostřed o na dole, v té špičce je napsáno at. A teď když se ten tahák stáhne, bude to dávat větší smysl. Takhle, když to popisuju, uznávám, že to může znít divně. Ale v podstatě nám jde o to, že nahoře to in, když mluvíme o čase, tak jsou ty velký kusy. Okay? Takže tam jsou století in the 20th century. Dekády, takže třeba in 90s, v 90 Roky in 1981. Měsíce in třeba January. A potom týdny, třeba in six weeks, v 6 týdnech, během 6 týdnů. To znamená, že in jsou ty velké časové úseky a taky seasons, jako in spring, takže ještě jednou in 20th century, in 90s, in 1981, in spring, in january, nebo in six weeks. A teď on jsou ty menší časové úseky, a to už jsou dny. Takže in bylo všechno větší než dny, a teď máme on, jsou typicky dny, takže třeba on Friday, on Saturday, a pak taky, když řeknu přesný datum, jako jeden den, třeba on, the 11th of October. Nebo třeba on Christmas uh, day, jako naštědrý den. Takže dny jsou on. A at jsou ještě menší časové úseky. Jdeme dolů v té pyramidě a at se používá s časem. Takže třeba at 6pm, at, at 11.36, at midnight, o půlnoci. Takže ještě jednou in jsou ty velký časové úseky, století, dekády, roky, měsíce, sezóny. On jsou dny a at je přesný čas. A teď to stejný, ten stejný princip, ta stejná pyramida, úplně stejně postavená na svoji špičku, platí i pro místa. Takže in jsou ty veliký místa, třeba typicky jsou to kontinenty, třeba in Afrika, země, třeba in Poland a města, vesnice, uh, jo, já mám town cities, town je menší, city je větší, ale my tomu pořád říkáme město, takže třeba in Brno. Takže ještě jednou in Africa, in Poland, in Brno on jsou pak menší úseky, typicky ulice. A teď tady ano, v britské angličtině často i at, ale pro nás, a je to dobrý říkat on, je taky v pohodě, takže pojďme si říct, ulice jsou on, takže třeba on Oxford Street, nebo on the corner of, na rohu toho a toho, takže on jsou ty menší. A konkrétní adresa, zase ještě přesnější je at, třeba at 22B Baker Street, takže na ulici 22 Baker Street, tam bydlí Sherlock Holmes, jestli se nepletu, nebo třeba at Bees Bar. Bees by byl název toho baru, nebo Ed Costa Cafe. To znamená, když říkám konkrétní obchod, konkrétní restauraci nebo konkrétní adresu, tak at. Takže ještě jednou u těch míst. In jsou zase ty největší věci, země, kontinenty, města, vesnice. On je ulice a at je specifická adresa. Jestli jste doposlouchali sem do 14. minuty, tak máte můj obdiv a vaše angličtina vám místě. děkuje, vrně vám taky děkuje. Moc děkuji za pozornost. Určitě, jestli chcete, tak koukněte, znovu opakuju, když dáte předložky, anglické předložky, jasně, graficky, něco takového na do YouTube, tak vám to najde. A, a, to video, a můžete se na ně podívat, jestli budete chtít i jako znázorněný, nebo si třeba stáhněte jenom ten tahák. Mimochodem, na předložky mám strašně dlouhý kurz, asi 6-hodinový, protože tam vysvětluju fakt všechno důležité o předložkách ty, který se pojí ze slovesama, který má přídavnýma jména, má podstatnýma jména, a place, movements a tak je to. Chtěl jsem dělat stručný kurz, řeknu to hlavní, nakonec je 106 hodin, tak kdyby vás to zaujalo, koukněte na brona.cz, online kurzy, můžete tam kouknout, co tam je nějaký ukázkový lekce zdarma. Ale teď už tedy vážně, to hlavní, don't forget to stay awesome and dream big. Bye bye.